posledním modelem, kterým se dnes budeme zabývat, je nová zrcadlovka SLT Alpha 99, kterážto po dlouhých letech přináší opět snímač velikosti full frame, to znamená 36x24mm. Má v podstatě stejné rozlišení jako náš předchozí model Alpha 900 nebo Alpha 850. A snímač je samozřejmě rozdílný, nabízí přibližně dvojnásobný dynamický rozsah oproti předchozímu modelu a zároveň také mnohem lepší výkon v horších světelných podmínkách. V podstatě můžete srovnávat ISO 6400 s ISO 800 u toho předchozího modelu. To, co je také novinkou u Alpha 99, je to, že jsme dali přímo na snímač 102 bodů asistujících, které také umí fázovou detekci. Díky tomu je to první model na světě, který využívá tzv. Duální autofokus, který se v podstatě na vámi zvolený objekt může zamknout tzv. Ve 3D, to znamená bere v potaz nejenom hloubku, ale zároveň také i šířku. A díky tomu je schopen mnohem rychleji a přesněji sledovat rychle se pohybující objekty. Další věc, která je spojená s duálním autofokusem, je věc, kterou my nazýváme autofocus range, která vám v podstatě slouží u jakéhokoliv objektivu, vám umožní nějakým způsobem si omezit rozsah toho autofokusu pouze na nějakou vzdálenost tak, aby se autofokus nezabýval věcmi, které jsou v popředí a v pozadí. Co se týče snímače, u snímače v podstatě jsme použili celkem tři dosti zásadní technologie. Prvně takzvaná light concentration technology, kdy jsme v podstatě zmenšili vzdálenost mezi samotnou fotočočkou a fotodiodou, to znamená máme o trošičku širší úhel, ze kterého jsme schopni sbírat světlo. A druhá technologie v podstatě velmi zjednodušeně dělá to, že trošičku zvětšuje poměr toho samotného fotosubstrátu versus těch ostatních obvodů, které jsou okolo, a zároveň také speciální technologie, která se jmenuje lokální redukce šumu, která si v podstatě celý obrázek rozdělí na tři kategorie, na plochu, na detaily a na hrany. A ke každé části se bude to chovat trošičku jiným způsobem, tak aby jsme ve výsledné fotografii měli co nejméně šumu, ale zachováno co nejvíc detailů. Co se týče zpracování, model Alpha 99 je samozřejmě z magnéziové slitiny, utěsněn proti všem nepříznivým vlivům, to znamená proti prachu, proti dešti a tak dále. Tím, že ačkoliv se zachovává všechny tyto vlastnosti, je to v současné chvíli nejlehčí tělo na trhu, to znamená v současné chvíli má nějakých 733 gramů, což je přibližně o 100 gramů lehčí než nejlehčí konkurent. Co se týče zpracování, máme tu hodně ovládacích prvků, jak v horní, tak v té přední části přístroje. Drtivá většina stlačítek je plně programovatelných, to znamená, můžete si na to dát tu funkci, která vám zrovna vyhovuje nejvíce. A samozřejmostí je jeden kruhový volič vepředu, druhý kruhový volič vzadu, stavový řádek v horní části přístroje, který je možnost samozřejmě i přisvítit. A úplnou novinkou je potom nová patice určená na záblesková zařízení v horní části přístroje, která podporuje klasicky nejrozšířenější formát hočů. V horní části přístroje potom také můžeme najít ovládací kolečko na ovládání scénických režimů. A na levé části potom najdeme několik vstupů a výstupů, ať už je to vstup do klasické sítě, zároveň také vstup na dálková ovládání, máme tu vstup na mikrofon externí 3,5 mm, výstup na sluchátka, výstup na MIDI HDMI a samozřejmě také USB. To, co je také úplnou novinkou v levé dolní části přístroje, je ovládací prvek, kterému říkáme Multi-Silent Controller, který slouží hlavně k ovládání funkcí během nahrávání Full HD video. Silent se jmenuje právě proto, že nedělá víceméně žádný zvuk během toho samotného ovládání, proto je velmi vhodný na samotné natáčení Full HD videa. Stejně jako u modelu Alpha 77 můžeme najít výklopný displej, který jde v podstatě vyklopit do všech tří směrů, to znamená má celkem dva klouby. Vidíte, že ho můžete dát v podstatě do jakéhokoliv úhlu, na jaký si vzpomenete, to znamená je to opravdu velmi kreativní záležitost. Rozlišení displeje je 921 000 bodů, s tím, že ten displej není úplně totožný jako u modelu Alpha 77, zde potom používáme novou technologii White Magic, která vám umožňuje v podstatě dát si jas až na 2,5 násobek toho jasu, který jste mohli najít u modelu Alpha 77. Co bych ještě u tohoto modelu zmínil, je, že samozřejmě je zaměřen na poloprofesionální a profesionální uživatele klasických zrcadlovek, to znamená na tvorbu statických obrázků, ale neméně je také zaměřen na natáčení Full HD videa. Tím, že v současné chvíli podporuje v podstatě celkem tři formáty, vždy je to formát AVC HD, snímková frekvence 25 celých snímků, 50 prokládaných nebo 50 snímků progresivních způsobem v datovém toku
28 megapixelů za sekundu. Zároveň možnost nahrávání stereofonního zvuku s tím, že úrovně toho zvuku jsou vám ukazovány na displeji, máte možnost i nějakým způsobem omezovat, po případě zesílit. A stejně tak je možnost přes nový multi-interface shoe nasadit speciální konektor, kde potom jsme schopni zapojit takzvané XLR vstupy na používání externích mikrofonů, na co jsou zvyklí poloprofesionální a profesionální uživatelé. Rychlost servého snímání u modelu Alpha 99 je 6 snímků za sekundu v plném rozlišení a obrazové zpracování zajišťuje úplně nový procesor Bionz, kterému asistuje nový SLI chip, který zajišťuje samozřejmě nejenom rychlejší a kvalitnější zpracování obrazu, ale také poprvé v historii Alpha máme 14-bitový RAW output, který u předchozích modelů k dispozici nebyl.